Vítám vás na další přednášce Masarykovy demokratické akademie a tentokrát bych řekl víceméně na jistý kontakt ze strany přednášejícího jsme zařadili téma, které je aktuální, protože když sledujete jako vnitropolitické dění, také dění, tak víte, že se o referendu obecném a novele, která je v parlamentu v prvním čtení, že se o tom jedná, diskutuje, prezident se tomu nějakým způsobem také vyjadřoval, je to velké politikum a já jsem rád, že to tedy odezní ta přednáška na půdě MDA, protože bych tomu měla mít nesmírně blízko už svým názvem. A to obecné referendum, jakkoliv bylo taková léta v ústavě, tak se pořád nepodařilo uvést do života a je tam pořád zásadní rozpor mezi viděním politiku a viděním občanů. Jedna strana by chtěla mít co nejširší prostor pro otázky, témata a co nejnižší počty hlasů, aby to referendum bylo platné. Jedna, která by ho bylo možné vyhrát, a strana politiku zase vymýšlí způsoby, jak omezit teda celou stranu lidu, který jako je nositelem veškeré moci, ale jenom vždycky do určité míry. Tak je to neustálý boj. A tady pan Patrik Dolešel, který se dlouhodobu angažoval v různých aktivitách a můžeme říct, že je v tom obecném a dobrém slova smyslu aktivista, i když třeba v této chvíli tak říkají navoleno, že není úplně ukotven u nějaké iniciativy, tak před nějakou dobou se angažoval v tom, že připravoval tu novelu zákona pro občanská hnutí, řekněme teda, nebo spolky v dnešním znění občanského zákonu. A jednak nám poví něco tak, jak to bylo v tom prezentováno v té anotaci, že nám řekne o tom, jak se u nás vyvíjela ta otázka obecného referenda a v jakém stádiu a jaká míra teda demokracie přímé je v ostatních zemích nebo v některých typických zemích a jak on sám vidí ten vývoj parlamentu a porovná teda tu vládní novelu, tedy ten vládní návrh, s tím, co původně prostě vytvořili ty spolky. Takže to bude velmi zajímavé a ten projekt je nutný právě proto, aby bylo možné určitý pasáže porovnat. Takže dávám slovo přednášejícímu, sám se ze záměru odklidím a přejmu teda příjemné přednášení a nám zajímavou přednášku. Já děkuji vám krátké za úvodní slovo a děkuji vám, že jste přišli. I když to bylo ohlášeno tak možná trošku narychlo, jak jsem slyšel, a možná taky proto je tady ta účast méně hojná, než jsem tady zažil minule. Děkuji tedy. Na druhé straně určitě je tady tak si zastoupení pouze lidé, kteří o tom už něco ví a kteří mají ty názory vytříbené a o to se nám o tom bude mluvit lépe. On tady, pan Krátký, už v podstatě mě sebral ten úvod, protože řekl o tom, jak začal, jak jsem se dostal k tomu, že jsem navrhl ústavní zákon o celostátním referendu. Taky díky té nižší účasti myslím si, že to můžeme udělat opravdu jako besedu a nejenom jako přednášku, takže doufám, že tady budeme spolu besedovat a mluvit. Já jsem původně neměl žádnou prezentaci připravenou, měl jsem připravený samotný ten návrh vládní a návrh můj s tím, že ho budeme porovnávat, ale aby to nebylo jenom černobílé a nezáviživné, tak jsem si pár barevných obrázků připravil. A je to tak, jak říkal pan Krátký, politici v naší zemi, i když možná ne tolik, ale přece jenom i v jiných zemích, neradi slyší o referendu. Jsou výjimky, jako je třeba známe Švýcarsko, kde referenda pravidelně každého čtvrt roku probíhají, ale vždycky, když se o tom někdo zmíní, tak ve všech ostatních zemích, nebo přinejmenším u nás, každý politik odpoví, no jo, ale to je Švýcarsko. To je jiná kultura, s tím se nemůžeme srovnávat. No.
Trošičku mě to zaráží, protože a i Švýcarsko, a i my jsme byli pod Habsburskou nadvládou. Ten rozdíl je v tom, že před 300 lety zhruba jsme se trošku rozešli, předtím jsme měli ten vývoj, řekněme, politický velmi podobný, takže vlastně říkají, že těch 300 let, co jsme se rozdělili, je v pořádku, v tom vývoji, co jsme se rozdělili, je v pořádku, že to, co zažívali naše země, když byly v habsburské monarchii, to je tedy ten základ, na které máme stavět a že se tedy nemáme vracet k tomu, co tady bylo předtím a co máme se Švýcarskem společného. Ale to je jenom tak na okraj. Většinou ta kritika, začneme kritikou referenda, většinou ta kritika spočívá v tom, že politici říkají, že se lidi vlastně v tom referendu nemůžou rozhodnout. Vidíte na obrázku. Ano, ne, že jsou tak neznalí, že by vlastně nevěděli, co mají zvolit. Taky říkají, že vlastně ani nezáleží na tom, co v tom referendu je napsáno, protože jak tady jste si mohli přečíst, a nevím, jestli je to dost veliké, tak podle odpůrců referenda záleží nejdřív na tom, jestli se vám líbí současná vláda, pak teprve, jestli jste spokojeni se svým životem, potom, jestli jste zrovna ten den měli dobrou snídaní. A úplně nakonec se teprve rozhodujete, jestli tedy dát referendum ano nebo ne. A vždy ve všech těch případech ostatních, že byste hlasovali, co by lid, protivládně nebo proti systémově. Takže to vlastně nemá smysl, protože lidé budou vždycky proti ním, proti politikům. To říkají politici. Já když se na to dívám, tak mě napadá, co to vlastně znamená z hlediska politika, když říká, že tohle je špatně, tak tu první otázku můžeme vynechat, jestli je proti vládě nebo není, protože záleží na tom, jestli je v opozici nebo ne, ale znamená to, že tedy politici jsou spokojení se svými životy, každý den mají velmi dobrou snídaní a potom tedy jsou přístupní tomu hlasovat ano pro cokoliv, co jim kdo nabídne asi. Ale to mě tak napadlo zrovna. Nemyslím si, že by to bylo až o tolik lepší, než jak se rozhodují občany. Myslím si, že to vyjde na stejno. A i politik může rozhodovat naprosto neinformovaně. Tady tohle je už závěr, u kterého se na chvilku zdržíme. Ne proto, že by byl důležitý, je to pouze ilustrační závěr toho, jak probíhalo referendum v Řecku. Jde o to, že bychom si měli uvědomit první zásadní věc u referenda, že je to nástroj. Stejně jako je parlament nástroj zastupitelské demokracie, tak referendum je nástroj přímé demokracie. Nic jiného v tom není. Ty formy prosazování demokratické vůle lidu jsou si naprosto rovnocenné. A tady říkají politici většinou, že nelze nechat lid rozhodovat v podstatě. Že lid není natolik sečtělý, natolik zkušený, natolik orientovaný, aby mohl rozhodovat a že by vždycky pouze způsoboval problémy, asi tak jako tady ti lidi, kteří hlasovali v referendu a prosazovali ne v referendu v Řecku. Já k tomu říkám, že tady jde přece o jiné věci. Tady jde o to, že když se neumožní lidu prosazovat svou vůli nebo vůbec projevovat svou vůli, tak jak to může skončit? Stejně jako v tom Řecku. Padne vláda. Teď to je taky nástroj přímé demokracie. V České republice stačilo 80 tisíc lidí na náměstí před pár lety na to, aby padla vláda. Dnes se navrhuje, aby petici pro referendum muselo napsat 250 000 lidí. Na to, aby vůbec politici uvažovali o tom, že povolí referendum, aby bylo možné je povolit. Já chci poukázat na to, jak je to absurdní, protože už mnohem méně lidí, když se dostatečně naštve, řekněme, a vyjde do ulic, tak způsobí pád té vlády a prosadí si novou vládu. Možná ne to, co chtějí, ale novou vládu. Není to podle mě ideální cesta. Zvlášť v současné době, která je čím dál tím vyostřenější, řekněme, každá nestabilita se může negativně odrazit v podstatě ve všem, v celém našem životě.
proč tady neudělat nástroj, ne udělat, ale proč nepoužívat nástroj, který jsme už dávno měli a využívali a který je jinde ve světě využívaný. A nutit lidi, aby vlastně shazovali vládu jenom proto, protože současná vláda, současná politická reprezentace neposlouchá. A to je přesně to, co se teď děje. V naší zemi je extrémní odpor proti tomu používat jakékoliv způsoby komunikace mezi politickou reprezentací a obecně lidem, mezi lidmi. Natolik se vzdálili politici lidem, že už vlastně nechtějí, to opravdu nechtějí, mají to dokonce v programech, když se zeptáte některých politických stran, nechtějí připustit, aby existoval zákon o obecném referendu, o celostátním referendu. Protože nechtějí komunikovat s lidmi. Říkají, my víme líp, jak to máme vést, my se nemusíme ptát, protože vy byste stejně rozhodli špatně. A pak to takhle dopadá. Ten dialog, pokud neprobíhá, politický dialog, a pokud lidé, tím je myšleno lid, neparticipuje na té správě své vlastní země, tak samozřejmě potom je časem čím dál tím nestabilnější a nestabilnější, až to dopadne špatným způsobem. Já jsem původně chtěl začít tím, jak je referendum zakotveno v naší ústavě a tak dál, ale podle toho, co jsem slyšel před začátkem, tak pravděpodobně tady o tom máte jisté povědomí. Pokud vás něco napadne, klidně se ptejte nebo namítejte. Já jsem začal... Já jsem začal zprostředka s kvůli tomu, jak to tady začalo probíhat tím, že je tady nás míň a že se můžeme bavit, řekneme ne tou formou přednášky, ale besedy. Já se podívám, co jsem tam pěkného dal dál. No, můžu ano, něco? Jistě. Protože já teďka bych přišel nevědělně názor, který nás pár. To, co Patrik říká, je zajímavý, proto jsem přišel, to já jsem si pak připravil bavit. Ale jsou tam nepřesnosti, za to nemůže. A či není to tožné, že rozhodování a veřejné mínění, to není stejné. Není stejné, že politici nechtějí diskutovat a rozhodovat, to jsou dva rozdílné pojmy. Oni by se s vámi bavili, ale podle jejich scénáře, eventuálně. Ale rozhodování je úplně jako... Jirko, ale řekli jsme si, že necháme Ne, to částečně moje chyba. Já jsem tady tu domluvu neznal a v podstatě jsem vybídl k tomu, aby ty reakce byly hned. Možná jste si četli tady tenhle článek z deníku Referendum, kde je taková zkrácená verze toho, proč vláda poslala do sněmovny svůj návrh referenda. Když si ho přečtete, já můžu ještě zvětšit, myslím si, že náhle jsme bychom zbytečně zdržovali, když tak z toho potom můžeme vytáhnout jednotlivé stavce nebo jednotlivé myšlenky. Když si ho přečtete, tak samozřejmě se nedá proti tomu nic namítat. No. Tady na začátku. Politika bez pokory je přestupněm rozložené společnosti a tak dál, to je to, o čem jsem před chvilkou hovořil. A jak říkám, nedá se vůbec namítat nic proti tomu, co je tady napsáno. Kromě možná jedné věci, je takovým zažitým zvykem v vyšších politických kruzích zdůrazňovat, že principy nebo nástroje přímé demokracie jsou pouze doplněním té zastupitelské. Tady je také napsáno, ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává moc přímo, státní moc přímo. Ta interpretace politická, řekněme, nebo současné politické reprezentace je, že tedy to může vykonávat lid přímo, anebo ne. Ano. Z ducha ústavy spíš vyplývá podle mého názoru to, že lid samozřejmě může a vždycky vykonává svou moc přímo, protože je jediným suverénem, to je základ demokracie, to nikdo nespochybňuje.
ale že ty pravidla může stanovit ústavní zákon. Což je rozdíl. Pokud ten ústavní zákon máme, tak jedeme podle pravidel, která určí. Pokud ho nemáme, tak jedeme bez pravidel. Čímž bych se vrátil k tomu, co jsem říkal. Že lid sice může projevit svou vůli přímo, ale musí projevit takovým způsobem, že vnese do systému nějakou nestabilitu, až, dejme tomu, ten systém úplně zhodí. Což v tom případě, když by existoval ústavní zákon nebo prostě nějaké pravidlo, na to, aby mohl lid projevit svou vůli jinak, než vnesením té nestability, ale podle pravidel, tak by se nestalo. Což taky znamená, že by lid svou vůli mohl projevovat. A jak neříkáme lid, jsme to my. Každý z nás by mohl mít nějaký návrh, každý z nás by se mohl vyjádřit, pokud by získal dostatečný počet lidí, kteří přemýšlí podobně, mají podobný názor, tak by se to odrazilo ve vedení naší země, v tom, kam směřuje, v tom, co se děje. A neznamenalo by to vůbec žádnou nestabilitu. My si můžeme projít to, co tady vláda ústí Jiřího Dienstbiera říká, v čem vidí přínosy svého návrhu zákona o referendu. A můžeme to porovnat s návrhem, který jsem vypracoval já. Teď by bylo možná na čase zpřesnit, jak ten návrh vznikl, takže chviličku odhledneme od toho, co je na zdi. A já jenom doplním tady pana Dušana Krátkého. Minulé léto, když v novinách se objevilo, že vláda posílá návrh zákona o referendu a bylo to první zveřejnění, první zmínka, která se dostala na veřejnost, že se vůbec takový zákon připravuje, tak se část občanských iniciativ, které se tím zabývají v naší republice, rozhodla, že s tím něco udělá, protože ten návrh, tak jak byl zveřejněn, tak se zdál v podstatě každému velmi nedobrý. Já trošku předběhnu, ale zdál se mimo jiné nedobré například ministerstvo. Když k němu měli připomínky jednotlivá ministerstva, tak ho kritizovali taky velice. Mám ho tady sebou, není to ten návrh, který leží dnes ve sněmovně, proč k tomu se dostaneme. A poslali otevřený dopis, zástupci těchto iniciativ poslali otevřený dopis premiérovi, že by s ním chtěli mluvit a promluvit si o tom, že tento zákon naprosto nesplňuje to, co jak sociální demokracie, tak všechny ostatní strany, které byly nebo jsou dosud ve vládě, co slibovali, že ve svých předvolebních prohlášeních, že udělají. A zároveň hledali někoho, kdo by jim pomohl zpracovat alternativní návrh. Našli mě proto, protože se touto problematikou zabývám už několik roků, i když v České republice vzhledem k situaci to prostě nebylo aktuální, takže jsem spíš byl v kontaktu s kolegy ze Slovenska, kde tento zákon už několik roků mají a kde se bude pravděpodobně teďka novelizovat. A já jsem minulé léto tedy takový návrh vypracoval, od září potom ho jednotliví zástupci občanských iniciativ připomínkovali, takže se malinko měnil a někdy v průběhu října jsme ho představili vládě, nejdřív na úřadu vlády, panu Špidlovi, s tím, že jsme doufali nejdřív v to, že se změní ten vládní návrh. Tento dobou už byl ve sněmovně, takže z úřadu vlády nás poslali jaksi do sněmovny a my jsme začali obcházet jednotlivé poslance, jednotlivé kluby parlamentní s tím naším návrhem a s tím, že bychom chtěli, aby se některé myšlenky z něj dostaly do toho vládního, eventuálně, aby ten vládní návrh neodporoval těm myšlenkám, které byly jednak v tom návrhu a které taky byly formulované už dřív v takovém obecném, řekněme, projevu toho, jak by mělo vypadat referendum. Od té doby se stalo několik věcí.
My jsme jednali s některými poslanci, jednali jsme s dalšími iniciativami, pokusil jsem se také získat nějakou kritiku k tomu návrhu, který jsme takhle vypracovali. Kritika se nedostavila, naopak, většinou byl kvitovaný kladně, to znamená, že jsem získal pocit, že opravdu to je poměrně dobrý návrh, ten, který vám buď představím, nebo pokud ho znáte, tak víte, o čem mluvím. A druhá věc, která se stala, tak od té doby do toho okamžiku, než došlo k prvnímu čtení, byl vládní návrh předělán. Byl předělán samozřejmě na základě těch připomínek, která měla ministerstva, a potom po druhé byl předělán ještě jednou, nevím, kdy se to stalo přesně, ale já momentálně mám tři verze toho vládního návrhu. Ten poslední vládní návrh, tak jak dnes leží ve sněmovně a jak šel do prvního čtení, musím říct, že je podstatně lepší než ten původní, tak jak vypadal v létě minulého roku. Zajímavé je, že je také podobnější v některých svých článcích tomu návrhu, který jsem vypracoval já. Je to pravděpodobně tím, aspoň já si to myslím, že jsme prostě dospěli ke stejným obecným pravdám a k tomu, že obecně je prostě něco lepší než to, co bylo špatně na tom původním vládním návrhu. Takže kritika toho návrhu, který je teď v tom prvním čtení, je z mé strany trošku menší. A vzhledem k tomu, že se neustále opakuje, že je to kompromisní návrh, kompromisní z toho důvodu, aby vůbec byl přijatý, tak můžu říct, že tady tento argument chápu. Na druhé straně, některé naprosto zásadní věci, které v tom návrhu jsou, způsobují, že podle názoru mého a ostatních lidí, kteří nejsou, řekněme, vládními politiky, je ten návrh vlastně nepoužitelný. A tím se dostáváme už k tomu, jak ty návrhy samotné vypadají. Já v tomhle okamžiku se pokusím udělat tady na stěně to, že budou ty návrhy vedle sebe. Tak, tohle je jeden. Nevím, jestli se mi to povede, protože tento... Takže asi to budeme muset překlikávat. Já se omlouvám, já nedisponuji PowerPointem. Z toho důvodu taky jsem udělal tu prezentaci jenom takhle, ale nevadí. Pokusím se to zvětšit. Když přijdu na to já. Tam je to plus a minus dole, jo? Plus a minus. Jo, na té výšky. Ano. Děkuji. Zvětšilo se to? Zvětšilo, ale dole tam je ten... Krajní pán ještě. Technika... Musí se roztáhnout. No, ale budu to muset stejně zmenšit, protože... To stačí. Přístroj nezvládá to, co mohu být, myslím, projektor. Tak, podle většiny kritiků toho vládního návrhu je první zádrhel už tady v tom bodu 2. To znamená, že se nevztahuje na konání referenda podle článku 10a odstavce 2 Ústavy České republiky. Jinými slovy, vlastně se s ním nedá se konat referendum k otázce mezinárodního, která by se dotýkala mezinárodního práva, například vstupu nebo vystoupení z nějakých mezinárodních organizací, Unie nebo NATO samozřejmě, to se dává nejčastěji, ale ani k ničemu jinému. Tady článek 2, já to teď projedu tak letem světem, nebo velmi rychle, protože bych
bych chtěl pak předvést ten svůj vlastní návrh. Článek 2 byl nejvíc upravený v průběhu toho upravování vládního návrhu. Tak, jak vypadá teď, vypadá velmi podobně jako to, co jsem navrhoval já, kde jsou některé věci už také kompromis, dá se říct. Ale většinou se s tím v podstatě dá souhlasit, nebo musíme souhlasit. Když se to projedeme, o základních právech a svobodách se samozřejmě nedá vést referendum. O individuálních právech a povinnostech taky ne, na to jsou úplně jiné instituty, soudy například, než referendum. Nebudeme rozhodovat referendum o něčím jiné, například. Porušení závazků, které pro Českou republiku vyplývají z mezinárodního práva, tak to už jsem formuloval jinak, protože to je přesně to, k čemu se lidi mají referendem vyjadřovat. Je to mezinárodně přijímaný konsenzus, k tomu referenda existují, aby se lidé vyjadřovali právě k těm závazkům, které jejich země mezinárodně má. A jestli je má přijmout nebo nemá přijmout. Je samozřejmě rozdíl v tom, jestli je teprve přijímá, anebo jestli už existují. To bychom si když tak, pokud budete mít zájem, podrobně vysvětlili později, ale rozhodně tato formulace není úplně šťastná. Mimo jiné proto, protože se na základě této formulace v podstatě dá, by se nemohlo konat referendum o ničem, co se dotýká mezinárodního práva. Hodně velká a dlouhá diskuze, když jsem představil svůj návrh, byla o tom, jestli se referendum může týkat přípravy rozpočtu a daní a tak dál. Já si myslím, že v tomto případě je na místě v naší zemi, že se referendum nemůže přímo rozhodovat o státním rozpočtu a dalších věcech, které jsou tady napsané. Tady v tomto případě v jednom jediném souhlasím s tím, že ve Švýcarsku, kde to jde, je jiná realita. Mírně. V dalších zemích, které používají institut referenda na různých úrovních, to v některých omezených unijních případech jde taky, ale není to příliš časté. A já myslím, že se mnou budete souhlasit, že příprava jak státního rozpočtu, tak střednědobého nebo dlouhodobého rozpočtového výhledu je záležitost poměrně odborná, vysoce odborná. A že těžko se do ní dá zasahovat, řekněme, nejenom laicky, ale spíš tak z ničeho nic na základě nějakého okamžitého rozhodnutí. A co je nejdůležitější, tak připomínám, že referendum je pouze jedno z nástrojů přímé demokracie. A existují další nástroje přímé demokracie. Například pro oblast rozpočtu je to participativní rozpočet, což je rozhodně mnohem vhodnější nástroj než referendum. Ten má jiné rozhodovací procesy, jsou tam jinak zařízené a rozhodně k tomuto účelu jsou mnohem vhodnější. Proto i tady s tímhletím by se dalo souhlasit. Otázka pro referendum, připomínám, je to vládní návrh, neznám ho tak detailně jako ten svůj, je, myslím si, nemusíme nějak extra připomínkovat a dostáváme se do části, kde se nejvíc odlišují ty dva návrhy, ten můj a vládní. Tady to vezmu zase trošku ze široka a řeknu rovnou, že vlastně všech asi 15 návrhů, teď si nejsem jistý, kolik jich bylo, za posledních 25 let, které byly navrženy ke schválení, tak byly podobné až stejné v tom, jakým způsobem to referendum probíhá.
Zásadní je tam to, že se podává návrh na konání referenda nějakému politickému orgánu. Ministerstvu, poslanecké sněmovně, vládě, někdy myslím, někdo byl prezidentovi, tak si nejsem jistý. A to mají všechny tyhle návrhy společné. Potom je na politické reprezentaci, jestli vůbec umožní to referendum konat. Přičemž je velmi důležité, že již předtím, než se o tom rozhodneme, jestli se to referendum vůbec bude konat nebo nebude, je nutné shánět podpisy pod petici. V praxi to potom vypadá tak, že lidé jsou nejenom že nemají možnost a jsou frustrovaní z toho, že nemohou řídit věci ve svém státě, ve své zemi, ale ještě jsou jaksi pošťuchovaní až napínaní tím, že neustále se sbírají nějaké podpisy. Lidi se zapojí a pak je to k ničemu, protože to referendum je zamítnuto, že se vůbec nebude konat. To je první velký problém situace v naší zemi. Teda pokud odhledneme od toho, že tady vůbec žádný zákon na konání referenda už čtvrtstoletí nemáme, abych byl úplně přesný. Dokud jsme byli federace, tak ústavní zákon o státním referendu existoval. Vznikla zvláštní situace, kdy neexistoval prováděcí zákon, a proto se nedal použít teoreticky. Ono by to možná šlo, ale musel by vzniknout jednorázový zákon prováděcí a tak podobně, nebo nějakým jiným způsobem, to je na diskuzi, ale v zásadě se nedal použít. Čili my jsme sice měli zákon, ústavní zákon o referendu ještě do doby, než se rozdělily republiky, ale použít nešel. Je to hlavní argument toho, proč se nedalo dělat referendum o rozdělení republik a proč dnes podle některých právníků je rozdělení Československa vlastně protiústavní a neplatné, protože rozdělení státu podle naší ústavy bylo možné pouze na základě referenda. A protiargument je právě ten, že referendum se nemohlo konat, protože neexistoval prováděcí zákon. To je samozřejmě největší obecný problém referenda, že je velmi velká a silná vůle nepřijmout jakýkoliv zákon o referendu. Například pan Kalousek ze TOP 09 se vyjádřil tak, že nepřipustí, aby někdy nějaký zákon o referendu vůbec prošel, tím myslím o obecném referendu, celostátním, ale obecný zákon, podle kterého by mohla probíhat referenda. Když se dostaneme do těch podrobností, tak jak jsem říkal, první velký problém je tady ten, že se rozhoduje politicky o tom, jestli se tedy bude konat referendum, nebo bude konat referendum. A já tady přeskočím na svůj návrh. Návrh na konání referenda. V mém návrhu, v tom občanském návrhu, který prošel připomínkováním občanských iniciativ, se návrh na referendum nepodává žádné politické reprezentaci, žádnému politickému ústavu, orgánu, tak. Ale jak vidíte, tak se podává k ústavnímu soudu. Ústavnímu soudu právě proto, že je nezávislý. V ústavě je nezávislý na politické moci. A potom také proto, protože ústavní soud posuzuje ústavnost otázky položené v referendu. I v tom nejnovějším vládním návrhu se předpokládá možnost posouzení ústavnosti otázky ústavním soudem a je natolik rozšířeno, že když si přečtete ten vládní návrh, tak můžete dojít k závěru, že v podstatě pokaždé, když by se projednával návrh na referendum, tak velmi pravděpodobně pokaždé by došlo k tomu, že by ústavní soud tu otázku stejně posuzoval.
Protože pokud by nebylo schváleno to referendum, tak podle vládního návrhu má předkladatel možnost to k tomu ústavnímu soudu poslat. A v případě, že je schváleno, tak se dá předpokládat, že odpůrci referenda, kterým myslím poslanci v poslanecké sněmovně, ta část, která by nechtěla, aby to referendum bylo, zase také mají možnost poslat k ústavnímu soudu tu navrženou otázku. A proto není jaksi rozdíl v tom, jak často by se referenda podávala k ústavnímu soudu. Tím jsem předběhl námitku, že by to bylo příliš zatěžující pro ten ústavní soud. Dál, protože se mi zdá, že to začínám probírat příliš dopodrobná, tak to zhrnu. Dál je nejdůležitější to, že když podáte podle tohoto návrhu zákona návrh na konání referenda, tak ústavní soud nejdřív posoudí, jestli je ta otázka ústavní, nebo jestli není protiústavní, jestli se to referendum může konat. A teprve potom probíhá sbírání podpisů pod petici, což byla jedna z nejzásadnějších, nebo byl jeden z nejzásadnějších požadavků občanských iniciativ. A je to jeden z asi pěti nebo čtyř nejdůležitějších rozdílů tohoto občanského návrhu a toho vládního návrhu. Čili nejdřív se posoudí, jestli ta otázka opravdu bude, jestli to referendum může proběhnout, a pak teprve se sbírají podpisy. To jsem zopakoval a je to proto, protože tím pádem odpadá právě ta nejistota, jestli když seberete, ať už jakýkoliv počet podpisů, podle vládního návrhu 250 000, podle tohoto návrhu 50 000 podpisů, tak máte jistotu, že se to referendum bude konat. Podrobnosti tady vidíte, pokud budete chtít, tak se na nich můžeme zastavit, ale já bych teď spíš řekl v celku, abychom se neunavili příliš. Během doby, která je tady stanovená, může navrhovatel ten návrh odstranit vady toho návrhu, to znamená sebrat podpisy, které jsou potřebné, eventuálně vylepšit, řekněme, tu otázku, pokud by měl ústavní soud námitky pro její znění a byla to odstranitelná vada. A potom, pokud splní zákonem dané požadavky, které jsou jasně dané a nikdo je nemění, nikdo nemůže říct nebo ty pravidla nějakým způsobem změnit, tak v takovém případě by se to referendum konalo automaticky. Čili všechno je to známo už od začátku. Má to několik výhod. Má to výhody pro všechny, včetně politiků. Což je jedna z věcí, které většinou nejsou dobře chápány v případě referenda. V podstatě kompletní politická reprezentace má pocit, že to je něco dělaného referendum, tedy mluvím obecně o referendu, je něco proti politické reprezentaci. Že jim to minimálně znesnadní jejich práci nebo jejich život, anebo že to je přímo namířeno proti jejich činnosti, řekněme. Naopak velká část lidu má přesně ten stejný pocit, ale z opačné strany barikády. Ani z jedné strany to není úplně, bych řekl, dobře chápáno. Myslím si, že referendum je opravdu nástroj, který, řekněme, nivelizuje prostředí a napravuje trošku ten deficit demokratický v naší společnosti. Protože pojďme se podívat na to třeba z pohledu politika. Pokud by referendum probíhalo tímto způsobem, to znamená, že by nebyl žádný politický vliv na přípravu toho referenda, na sbírání podpisů, nemuseli by politici rozhodovat o tom, jestli tedy to referendum bude nebo ne, tak jim to usnadní jejich práci.
Protože v každém jiném návrhu, v kterém politici budou mít jakýkoliv vliv na konání referenda, se referendum stane dalším nástrojem politického boje. Mezi stranami, mezi politiky, mezi frakcemi, mezi lobbysty, to už je jedno. Jenom si to představte, půjde o schválení nějakého zákona a referendum bude použito buď jako směna, to znamená, řekne, my vám schválíme, pomůžeme se schválením zákona, když vy nám pomůžete s referendem, nebo naopak, pokud nebudete proti zákonu, vyvoláme referendum, může být použito jako obstrukční nástroj. My nepotřebujeme v naší zemi ještě víc znesnadňovat tady tu politickou práci. Ona už je tak složitá, nikdo se v ní nevyzná. Nikdo, kromě profesionálních politiků, lidi neví, co se vlastně děje. Přestávají to sledovat, přestávají chápat ten politický proces, jenom všichni nadávají. Proč tady tohle ještě dělat ještě složitější? A přitom referendum, ať už jako informativní, nebo závazné, je rozhodně věc, která pomůže i samotným politikům. Když to řekneme natvrdo udržet u moci, protože vlastně budou vědět, co mají dělat, aby zůstali v té své funkci. Je to trošku přehnané, je to ad absurdum tady toto takhle řečeno, ale v podstatě to tak je. Žádný politik, který se vyloženě protiví vůli většiny obyvatel státu, v kterém je činný, tak nevydrží dlouho u moci, ne v demokracii, samozřejmě v jiných systémech ano. Což taky napovídá trošku, jak na tom s demokracií jsme u nás v republice. Já, protože mám takový dojem, že trošku unavuju, tak popoběhnu dál rovnou článek 5, ochrana navrhovatele, to je věc, která ve vládním návrhu vůbec není. Myslím si, že by tam být měla. Protože jakákoliv činnost navrhovatele referenda se může velmi negativně projevit například na jeho zaměstnání. Ty nátlaky každý z nás si umí představit, jaké by mohly být. O vyhlášení referenda jsem už mluvil. Náležitosti kampaně, to je další věc, na kterou není myšleno ve vládním návrhu. Vládní návrh to ponechává na prováděcím zákonu, ovšem já si myslím, i vzhledem k tomu, jaká je politická situace nebo společenská situace v naší zemi, že už v tom ústavním zákonu by to být mělo. Další věc, která je naprosto novou v tomto návrhu zákona od těch předešlých, a pokud vím, tak není ani nikde jinde v zahraničí, je článek 9 a článek 10 mého návrhu, a to z toho důvodu, že tady neustále probíhají velké debaty, kterých jistě víte, jak závazné má být referendum. Dokonce u místních referent je to velký problém, protože se jich zúčastní poměrně dost lidí, ale pokud nepřekonají kvorum, tak najednou se ocitáme v takovém společenském a právním vaku, jak se vlastně to referendum má brát. Vůle lidu tam projevena byla, ale protože třeba o procento, o desetinu procenta, cokoliv nebyla překročena určitá hranice, tak se dělá jako, že vůbec žádné referendum nebylo. Což je nesmysl. Je to velká nejistota, právní nejistota, společenská nejistota. Na druhé straně mají určitou váhu, určitou pravdu a i hlasy, které říkají, že referendum jako všechno ostatní se dá zmanipulovat. Když máte dostatečně velké množství financí, tak určitě přesvědčíte dostatečně velké množství lidí, aby nějak hlasovali. A že není možné zase nechávat takový nástroj, jako je referendum, které potenciálně by mohlo mít větší sílu, než řekněme poslanecká sněmovna,
nechat bez nějakého kvora, bez nějaké hranice, od které by měl být závazný. Já jsem to řešil tak, že jsem rozdělil referenda na platná a závazná, přičemž platné je jakékoliv referendum. Je to velmi jednoduchá myšlenka, ať už v tom referendu, které je vyvoláno tedy po určité petici s nějakým počtem hlasů, na tom nebudeme bazírovat s jakým počtem hlasů, tak ať už se ho zúčastní kolik chce lidí, tak výsledek toho referenda je platný vždy. Platný znamená, že se na něj nezapomene, že se s ním dá počítat, že by se podle něj měli politici řídit. Není to nic závazného, ale je to něco jako průzkum veřejného mínění. Ale odstraňuje se ta nejistota a to dělání, jako že se vlastně vůbec nic nestalo. Teprve při překročení, čímž jsem vyšel vstříc těm hlasům, které říkají, že by tam žádné kvorum být nemělo. Potom při překročení určitého kvora už referendum a jeho rozhodnutí referendum by mělo být tedy závazné, mělo by být závazné pro celou politickou reprezentaci a pro, řekněme, státní moc v celé své šíři působnosti. A to takovým způsobem, aby to byl efektivní zásah, řekněme, do prostředí jak legislativního, nebo jakéhokoliv. Záleží na tom, jaká by byla otázka pro referendum. Tak. Upozornil bych ještě na dvě věci. Jedna je jednoduchá. Navrhuji, aby do té doby, než bude přijatý prováděcí zákon, se použil zákon o volbě prezidenta republiky, což je nasnadně, samozřejmě ne všechna jeho ustanovení a ne doslovně, ale přece jenom to, že jde o jeden jediný volební okrsek, čili přes celou republiku a tak dál, to k tomu překurčuje a je to z jednoho jednoduchého důvodu. Já jsem zaznamenal v naší obecně řečeno politické reprezentaci názory, že řekněme se vlk nažere a koza zůstane celá. Čili, že přesně podle předvolebních kampaní bude splněna podmínka, nebo bude splněno to, že bude existovat návrh, nebo že bude existovat zákon ústavní o celostátním referendu. Ale, že stejně jako v době federace, to znamená před 23 lety přibližně, nebude po nějakou dobu, Bůh ví jak dlouhou, prováděcí zákon, a to znamená, že se stejně žádné referendum konat nebude. Myslím si, že do takové situace bychom se opravdu neradi dostali. Já bych dokonce řekl, že je to krajně nebezpečné, protože, jak jistě víte, v naší zemi, stejně jako jinde na světě, ale v naší zemi možná víc, upadá vliv tradičních politických stran. Upadá právě z tohoto důvodu. Právě z toho důvodu, že už nereprezentují lid, který je suverénem ve své vlastní zemi. Místo toho získává čím dál tím větší vliv politická scéna, která není úplně tradiční, extremistická, jakákoliv jiná. Když bude přijat špatný zákon o referendu, anebo navíc, dlouhou dobu nebude prováděcí zákon a to referendum se nebude možné konat, tak to velmi posílí pocit v lidech, pocit velké části lidí, možná těch, kteří nechodí k volbám, možná ještě větší, že opravdu na ně politická reprezentace lidově řečeno kašle. A nebo dokonce, že pracuje proti ním. Jak jistě víte, tak to si myslí velká část lidí v naší republice. Možná dokonce někdy mají pravdu. Tady se to ostatně uvidí, podle toho, jaký bude přijatý zákon o referendu. A tahle potenciálně velmi výbušná situace vlastně nevíme, kam může až vést. To není, já to říkám proto, aby bylo jasné, že to není nic akademického a není to nic, co by neovlivnilo naše životy. Já se totiž setkávám posledního půl roku s tím, že
se k zákonu o celostátním referendu vlastně nikdo neumí postavit. Od poslanců přes velkou část iniciativ, které zajímá pouze místní referendum, to je většina ekologických organizací a podobně, vlastně nikdo neví, jak by to měl uchopit, tak se o to jakoby nestará, jak to bude vypadat. Ale je to velký omyl. Rozhodně to bude mít velký dopad, ať už bude přijatý nebo nebude přijatý. Jakákoliv činnost, která se stane nebo nestane tady v tomto případě, řekl bych, že máme jedinou šanci přijmout dobrý zákon o referendu. Neříkám, že třeba zrovna ten, který jsem vypracoval, také není ideální, já si to uvědomuju. Nebudu o tom mluvit, protože to se nerabilo zadovat. Ale určitě je potřebné teď přijmout dobrý zákon o referendu právě proto, aby se tahle situace nezhoršovala. To znamená tak, kdy lidé mají dojem, že politická reprezentace stojí opravdu proti jejich vůli, proti jejich zájmu. Já jsem říkal, že tohle je ta jednodušší věc, ale ono se mi to trošku protáhlo. Poslední, ale myslím si, že pravděpodobně nejdůležitější věc řeknu teď. Ten návrh je napsaný tak, aby byl co nejjednodušší, byl co nejkratší a byl co nejefektivnější. Mimo jiné řeší tu věc, která se často předhazována odpůrci referenda, a to, že referendum je velmi drahá záležitost. Může být. Podle vládního návrhu, teď už je to trošku lepší, bylo to horší, referendum je drahá záležitost. Referendum o vstupu do Evropské unie stálo 400 milionů korun. Nikdo neví, kolik referend, když začne platit zákon o referendu, kolik referend se bude konat. 10, 20, možná na 2, možná žádné, možná 100. Těžko říct. Je to potenciální nástroj na bankrot státu. Může být. Ano. A z toho důvodu jsem navrhl v tomto zákonu systém, který řeší právě tohle. To znamená, aby referenda nestála moc. A především, aby stála po každé stejně, ať už by jich bylo kolik chtělo za ten rok. A to z důvodu toho, aby se dal predikovat dopad na státní rozpočet. To je velmi důležitá věc. Bez toho, vy všichni víte, že peníze jsou základem všeho. Bez financování nebude fungovat nic. A proto jsem navrhl takový systém, kdy se všechna referenda během roku navržená, nebo během určitého období navržená, která projdou, kde budou odstraněny, kde budou odstraněny vady podle tohoto návrhu, tak se budou konat v jednom jediném termínu, každý rok. To znamená, že nebude referendum vyhlášeno, dejme tomu prezidentem, nějaké rozmezí, takže by jedno referendum se konalo v květnu, druhé by se konalo v červenci a třetí by se konalo v listopadu. Všechna referenda by se hlasovala zároveň v termínu podzimních voleb. Pokud ten rok volby nejsou, tak prostě v přibližně stejném termínu, někdy v polovině, října. Je to důležité za prvé, právě pro ten dopad na státní rozpočet. Řeší to celou oblast tady tohoto problému. A potom je to důležité také proto, protože dalším argumentem protireferendním je účast. Že lidé by nestíhali sledovat, kde jaké referendum se vyhlašuje a nestíhali by vlastně hlasovat, nestíhali by se o něm informovat a proto by ani nechodili těm referendum a tím pádem, že je to zbytečné. Pokud by se zavedlo hlasování v referendech v pravidelných termínech jednou za rok, všichni lidé by věděli, že ten den nebo ty dva dny, já navrhuji dva dny, aby to bylo stejné jako v případě voleb, se chodí k referendum. Chodilo by k referendum tím pádem mnohem víc lidí. Navíc by měli možnost hlasovat o více referendech najednou. Tím by se celá věc zefektivnila a fungovala by. Konec konců, takhle to funguje ve Švýcarsku. Takhle to bude pravděpodobně fungovat na Slovensku.
protože tam přesně takovouhle změnu, pardon, ne přesně takovou, tam navrhuje, aspoň podle toho, jak o tom pan Sulík mluvil, se navrhuje úprava v tom smyslu, že se budou konat referenda vždy jenom současně s volbami. Což je obdoba toho, co říkám já, akorát, že není uzákoněno, že se to jedná pravidelně jednou za rok. To je poslední, velmi důležitá část, kterou si myslím, že by bylo potřeba prosadit. Když si porovnáme ty dva návrhy, tak dojdeme samozřejmě k mnohem většímu množství rozdílů, ale špatně se například dělají, řekněme, připomínkovací nebo pozměňovací návrhy k tomu vládnímu návrhu, mě se dělají špatně. A to z toho důvodu, že je to jiná koncepce. Ale je to možné, samozřejmě. Je možné teď momentálně tohle jaro, řekněme do léta, do prázdnin, přijmout ústavní zákon na základě té vládní iniciativy, který bude podle mého názoru dostatečně dobrý na to, aby nemusel být měněn, aby vydržel, aby nebyl ostudou tak jako některé jiné zákony, které by musely být rušeny, měněny a podobně, a kvůli kterým máme právní a společenské prostředí v naší republice takové, jako dneska máme. Tohle je kompletní návrh zákona, včetně důvodové zprávy, kde byste si v mnohem lepším provedení, než já teď říkám, mohli přečíst to, co jsem řekl. Jsou tady i zrušující ustanovení, změny ústavy. Já nechápu, jen tak mimochodem, připomínkuju v podstatě tím, co jsem udělal, tak připomínkuju nebo nastavuju zrcadlo tomu vládnímu návrhu zákona. Je tady jedna úplně jednoduchá věc. Tady je to bod číslo 4. V ústavě v článku 66 se slova A, K nahradí slova K a L, což znamená, že bude tam bod víc. Ve vládním návrhu, já nevím proč, je L a M. Je to chyba. Prostě celé ministerstvo si nevšimlo, že ústava byla měněna v roce 2013, že se písmeno M zrušilo. Já ačkoliv jim to vkloukám do hlavy a některé, jak jsem říkal, některé jiné věci se do toho vládního návrhu dostaly, pravděpodobně tedy ne na základě mého vkloukání do hlavy, protože jinak by se jim muselo dostat do hlavy ani tohle. Ona je to sice prkotina, jedno písmenko, ale je to ústava. Mít takovéhle chyby v ústavě, kde potom na základě slovíčka se může 10 právníků hádat každý s jiným názorem, co vlastně to znamená. A vzbuzovat takovou právní nejistotu, to je opravdu zbytečné. A takovéhle věci, jako návrhy ústavních zákonů, by rozhodně měly být dělány s jaksi řádnou péčí, a ne tak, aby tam byly takovéhle zbytečné chyby. Ale teďka jsem se jenom tak jakoby zapomněl trošičku, protože tohle není první přednáška, kterou na toto téma mám. Navíc je to můj návrh zákona, takže já ho mám v hlavě a na co si vzpomenu, tak to říkám. Říct by se do toho dalo velmi mnoho. Já jsem se pokusil říct zobecnit ty hlavní věci. Možná, já nevím, jaká propukne ty diskuze, ale možná jsme si měli na začátku říct něco o vztahu demokracie a právního státu. A proč je vlastně potřeba referendum, jestli je dobré a není. Já si myslím, že k tomu se dostaneme v diskuzi. Já bych to teďka ukončil, ten svůj monolog. Stejně mě vysklo v krku a dal bych vám prostor a pak bych odpověděl eventuálně na námitky, protože si myslím, že budou. 18.